Wesoło muzyko, wesoło nie hrajte. Vitajte na Horňácku, na jihovýchodní části Moravy v podhůří Bílých Karpat. Horňácko je kulturně svébytný region, bohatý na lidové tradice a folklor. Tvoří ho 9 obcí. Centru obce Louka dominuje ručně malovaná kaplička u kostela Panny Marie Růžencové, ve kterém se scházívají myslivci při nově založené tradici svatohuberské mši. Místní ochotnické divadlo má 80letou tradici. Krásy této obce a jejího okolí jezdí každoročně zachycovat mladé malířky z různých koutů republiky. Dominantou Lipova je kostel Všech svatých. Obec je známá především vinohradnictvím, kterému se z celého Horňácka daří jenom zde. Národopisný soubor Lipovian má také skvělé zázemí. Stejně tak místní hasičský sbor, který zde existuje již 120 let. Nejstarší dětský folklorní festival v republice se každoročně koná ve Velké nad Viličkou za účasti téměř 300 dětí. Jeden, jedenáct, pane rektor, chyťte nás! Největším festivalem v regionu vůbec jsou červencové horňácké slavnosti. Košty destilátů z modrého ovoce a košt okrála slovácké klobásky rovněž přitahují stovky návštěvníků. Dobrý den, podívejte se. Tady máte vystavené klobásky, tady si vyberete, která se vám nádherně líbí, tam vám to tam vydají, tady si sednete a skonzumujete. A pak to v klidu vyplníte, až si vypijete a pojíte a hodíte nám to sem do urny nebo hned. Nejstarším běžeckým silničním závodem na 25 km je Horňácká 25. Ke společenským událostem patří i každoroční hasičské závody. V květnu obci dominuje nejmenší májka na Slovácku. Návštěvník obce Javorník by neměl minout malebný soubor památkově chráněných chalup v části zvané Kopánky, v blízkosti evangelického kostela, v jehož krásném historickém prostředí se pravidelně schází mladí čeští umělci zvaní Javornické smyčce. Zdejší lidové zvyky, takzvané drapačky a fašankovou obchůzku pořádá ženský a mužský pěvecký sbor se souborem Kvas. Ale Turek zase stojí před Vídňu. Ženy zaječí a lomí rukama. To je fašanek? Fašanek, ne? Zatím jedinou funkční lyžařskou sjezdovku najdeme na okraji Filipovského údolí za obcí Javorník.
dočista. Napoleonští vojáci si k předvedení dobové bitvy vybrali jedinečné prostředí Kuželovského větrného mínu, u kterého každoročně vrcholí horňánské slavnosti. Na okraji obce Hrubá Vrbka stojí dlouhé řady stodol z kamene a nepálených cihel, takzvaných kotovic. Celé toto území je vyhlášeno památkově chráněnou zónou. Pravoslavná církev dostala z Hrubé Vrbky po Gorazdovi dalšího velkého církevního hodnostáře v podobě biskupa Jáchyma. Nejmenší obcí Horňánska je Malá Vrbka, která je proslavena červnovým krojovaným kosením luk nad obcí. Řemeslo dřevorubců, takzvaných sáharů, si oživují na Nové Lhotě. Už chlapi, který bude největší, co? Který zetneme? Kde je ta piva? V této nejvýše položené obci Horňácka naleznete údajně největší mraveniště v Evropě. Obec Suchov byla v minulosti proslavená spolkem umělců Suchovská republika. Dnes zde začíná nová tradice setkávání harmonikářů a heligonkářů nejen z Horňácka. S pěsničkou Narto. Podstatná část Horňácka leží v HKO Bílé Karpaty, která je od roku 1996 zároveň biosférickou rezervací UNESCO. Přijeďte navštívit Horňácko i vy.